Někdo byl v komentářích tak chytrej. Zavři si to v okno, když natáčíš proti oknu jak totální idiot. Doufám, že jsem ti udělal radost. Aloška, Grenoška, čusíček, busíček. Dneska se podíváme na další cringík. Jinak, chci vám tam poděkovat za 55 tisíc followerů. Wow, my jedeme jako... dráha. Já pozor nemám kalat, ale vy mě nevyvíká. A zasadám se vymykám a jdeme, ty jsem vyvyká. Skvělou partu viditel, životně hezky přivítal. A teď jsem vyral jako digitál. Počkej, já jsem se ještě nikdy na skla nekoukal na tyhle ty instastoryčka, co je tady. Pojďme se ještě podívat na ta instastoryčka. To si myslím, že moc lidí na to nereaguje. Bože, tohle co je Darkness Maťa. To je takovej cringe boy, to je král cringe, vám říkám. Reálně, jestli někdo máte TikTok, což předpokládám, že většina tady má, tak tenhle ten kluk, to je něco nevídaného, to je skvost pro cringe, pro mé videa, to je úplně, by mohla být série jenom o něm. No to snad ne. Můžeš mi vysvětlit, proč tenhle kluk natáčí vždycky, když si to tak pětkrát tak zrychlí a natáčí a takhle se tam hejbe divné, tyhle si nevykroutí krk. Přestaň, přestaň. Přišel jsem ráno, jsem se zbudil, přišlo mi třeba tak 20 zpráv na Instagram, že hej Vítku, super video, cringíček, my chceme další. Faj! Já skočím z toho okra klidně hned jako. To je další případ tohle, další případ! Na tebe ne. Bože, bys mohl u nás vytřít. Další! Ne, dál. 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 Jo, a taky koláčky štěstí. Aha, to bude všechno. To je natáčen Android. Odkonečil ten odemknul telefon. Pojď! Ježiš kam, kickboxer už od 5 let. Lepší než Vémula. Vítku, ale Vémula není kickboxer. Stando už zase! Přestaň! Ten klub jako kulomet. Nekopíruj, pizdo. Já myslím, že ty instastoryčka stačily, jo? Jdem se podívat tady na tyhle ty pořádní šmaky. Takže ahojte. Chcel by som sa vyjadriť k tomu, že keď pridám aspoň nejaké video, alebo proste neviem ešte čo, hej, tak si neprajem, aby sa mi tam niekto hádal. Podľa mňa TikTok je o tom, že ľudia by sa mali zapájať do komentovania videí s tým, že vlastne vyjadria svoje pocity, čo cítia, ale tak zase odtiaľ potiaľ, lebo napríklad aj komentáre pod mojimi videami, že si buzerant skončí a neviem čo. Ako vy si myslíte, že ma to nejako zaujíma alebo čosi, ale ani sa nad tým nepozastavujem. Ja mám rád ľudí, len tí, čo mňa majú radi a tých neprajných nejako neriešim. Takže o tom je to všetko. On sere na haters, rozumíte? On vás má v piť. Proste nezajímá ho to, jo? Je mu to jedno, jo? A vy, co komentujete na TikTok, vole? Hádáte se tam! Máte psát svoje pocity! Jo, môj pocit je z toho, že sa cítim fakt na hovno teď. Sníš až moc rumových kolíček. Hermes, Hermes, I guess they never miss, huh? You got a boyfriend, I bet he doesn't kiss ya. He gon' find another girl and he won't miss you. Já bych řekl, že to budou jiný kuličky, přece jen, jo, ale... Ahoj, jsem tu nově. No, tak pojď. I used to be so beautiful, now look at me. Já myslím, že naposled, ty vole. Když si Ferko nedá toulen, vypadá to takhle.
Takhle se vždycky cítím já, když vypnu kameru, ty vole, potom TikTok cringy, přesně takhle. O, oh, shit, ta je hrdinka z minulého videa, ne. Pojď, ne, to je copyright, to nemůžu, sorry. Neba, dobrý zabiják. Já myslím, že to bude už bez Ondyho video, díky bohu. Pop cushion prank. Pranky, já je miluju, ty vole. That's not funny. Mám tolik otázek, mám angličtinu, už jsem se zvyknul, reálně už jsem se zvyknul, je mi to jedno. Dobrý, že dělá pranky sám na sebe, zvyknul jsem si, normálka, už jsem se, těšil jsem se na to. Ale! Aby Ondy Mikula přišel s třeba telefonama, s jeho popsoketama a s kérkama na rukou. Ty vole, tady už je možný úplně všechno. Jako Ondy Mikula pochytil nějaký nový trend, sledujte jeho ruce! Ty vole, tak vémola! Co to je? Je mi fakt na hovno z toho. Pravá 4+, a 80 za beton prava, 5 hlubře cíla, tady? Pičo, no, pravá 5 do píči, a pravá 5, nekat, levá 3 cíl, co je, ty vole, tak si normální do píči, tak cíl je, tak co je, ty vole, co cíl je, pane, no jsme, a proč, to pošlo to buňku, a nevím, že by tam nešel dát kvalt, ale kvalt. Že ti tam nešel dát kvalt, no nešel tam kvalt, prostě, no tak jsme, no tak co, no tak tam nešel, tak tam máš pomalej, ti nešel a co se stane, když porazíme fotobuňku, vole? Nevím, co vím, co se stane. Ti vymrdaj hlavu, vole. No ne, čas, jak si dělají, vole. Nevím. Ty vole, tam někde přišla tady, ne? Ale projezme jim okem, fotobuňku. Já nevím. Tam měl bych šutr, vole, tak jsem tě zabil rovnou. To bychom dotáhli už, vole. No, a bez kola. Okej, to bylo fajné video. Zastadle. Kde domov můj, kde domov můj? Ty vole! Pojď, co to máš na obličeji? On si dal reálně první tetování na ksicht. Myslíš, že to je real jako tetování? Napište mi vy všichni tateři, jestli to je real tetování, ale jestli tohle je jako jeho real tetování jako první a dá se ho na ksicht. O, oh, pojď, ježiš, Dragunové, tebe už jsem tak dlouho neviděl. If you have a big ears like me, clap your fucking hands. If you have a big ears like me, clap your fucking hands. If you have a big ears... If you have a big ears like me, clap your fucking hands. Přestaň. A kdo, boha, kdo? Koniec světa. Ní je. A to, ako se robí. Teď jsem sama tu šlapkaný, jak je nádherná. Není špinavá, ne? Zapáváme, jo, to ještě má zapáváme. Píča, veď má navoňanou mrtku. Ať spodí teba. Já jsem pravila, daj mi cash. To dobře věš. Zajdračej do píči, jdem tě to dobrý věš. Nech ti nebe, na tvojí věš. Pane bože! Žádnej neví jako já, jak se všechno rýmuje. Kolo rovno hovno, jak se to rýmuje. Kolo jede rovno přes to hovno. Kolo rovno hovno, jak se to rýmuje. Líbí se mi propracování toho videa a ten popisek. Haha, tomu dodává úplně jiný světový rozměry. Chceš se zbavit akné? Nemůže, že má akné, já taky neříkám, že ona může za to, že má akné. Může potřebu, za to, že si to neléčí. A pak s tou voďobanou držkou dělá videa jako já jsem sexy, já mám akné. Já mám akné, mám držku celou vojebanou, ale jsem sexy. Hrozný, ty vole, fakt, že jo. Zdravím, nazdar, čau, xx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 
Konec, vole, ty tvoje efekty mě úplně zabije ještě. Ty vole, Jana vždycky tam dá 100 milionů efektů. A já z toho vždycky přechází hlava kolem. Do prdele. Dneska mě to jako
speciálně dalo zabrat. Dejte mi odběr, prosím, chci 100 milionů odběratů do konce roku. Mua.